krásně. Já jsem tak šťastný. Tak dobře říkáš, krásně, ty jsi dobrý herec. Ty jsi byl u ochotníku, ne? Marišo, zapomeňte na vystoupit. V polovině vystupujem. Pojďte s náma, nechci se k tomu. Jajčko vyspal, pojďte s ním. Ventík na hlavu. Ježiši Maria. Jo, klíč. Zdenku, ať by se zdusil, mi okradou na tešku. Já nerozvírám okýnko. Dáš si tak ještě? Ne, děkuji. Si dám zákon. Jo, dej si zákon. Co si má dát? Zákon. Jakože na jedenkrát, jo? A ty si nedáš? Já už jsem měla. Kolik máš těch nohradků? Prosím? Kolik máš noh? No. Tak ještě lupně. Pět. Do druhé. U třetí ti odpustím. Právě. Ty na protezi se nepijem. Je sladší, to je tam Božko, opičeno. Jo, jo. Děcka. Jo, já si musím koupit rum tady. Pozme, já si dám rum. Hezký, no. Však zítra. Zítra je taky den. Co je to za sračku? Zítra je svátek, zavříte se. Já
Říkali to tady do... Jo? No. No. Jo, protože jdeme tady... Tak já tu máš republiku. Tak proto asi je tady to... Jdeme na tu svíňový loď. Kudlanka nábožná. Abyce... Rade, tak teďka ukáž tvoje schopnosti. I'm gonna pass you, then throw a load of your chest. You got a
We'll be right back.
super. Hajde svoj djeti. Dove deve andare? Ma questa fotografia mi sarebbe. Po návštěvě
hvězdičky EMV v prštném.